Jsi magor. Jsi magor. Stáhni, vole, to stěračem, ať tam něco viděl. Kam jedeme? Doleva. Tak čurá. A my jsme tam taky. Ty kod. Hej, normálně. Ty vole, to je pecka, jak se. Ty vole. Super. Tak to by bylo drahý, kdybych ho nemohl. Co ne, čurák? A všichni jak čuměj, ne? Ne, asi, no tak se nediv, ty vole. Ty pičo, pěkně. Takovýhle buzíky tady potkat, ty vole. Jo. Já myslím, že jsme jaký čuráci jenom na čtvrtkosti. Počkej, vole, večer to je na Facebooku, vole. Kde jinde? A počkej, já jsem natáčel, jak jsem běžel k tebe, jak jsem natáčel, tyhle, to bude blbec měsíce, vole, video. Borec na konci. Blbec nakonec. Hej, tím zadním kolem vždycky do toho sněhu. No, hej, ty vole, máme se jako půlkou tas na kolem, já jsem byl ve škarpě, ty vole. No, on nepojde, jo. On jak ještě namrde, nejde. Já půjdu tam boky. Ty pičo, pěkně. Krávo, čubeň. To je ty vole, už svítí, jo. Co? Ne, Ručka. rezerva svítí furt, vole. Ale hej, já musím má natankovat, nebo tam nedojedem, ty pičo, já nevím za co, ty vole. Čurák, že jsem nevybral v tom bankomatě. Ty jsi říkal, že tam nic nemáš, vole. Něco jo. No, myslíš, kolik máš na to na rezervě? 20 km. No, teď. A Vlašimi, vole, to si to nejedeš, on to má, on bydlí hned u dálnice, že jo? On nejedeš hned na D1 jedeš, nejedeš na nějakém 30. kiláku, že jo? No a tam je, vole, Vlašimi kde? Okay. To je kousek, že jo? Musíš za 15 minut do Vlašimi. Dojedeš jako pevky, jo? Mě to baví, jenom já bych jezdil celý den takhle jak čurák. Ty vole, jeď ty kundo! Hej, to je líný, mít tu imprezu, vole. Stocha. Ty debil, ty vole, tu hlínu. Hej, ten asi taky nechce mít pokryce jako já. A tady ten patíček. Ty krávo, pěkně. Se to chytilo, to rozjet, pořádně to rozjet, vole, vzít nějakou zatáčku pod Plzeň. Ty vole, ty pičo. To je hovadu. Hej vole, ještě mi řekni, co jsi dělal v tom Benešově. Jak to tam otočil? Ty krávo, hej doma, já jsem zatáhl ručku a před bylou hodinky. A já do prdele. A teď víš, co koukám, takhle koukám, ty vole, kde seš, ne? A najednou ty tam otočený. A ta ženská opět na mě. Si klepila na čelo a říkám, co je ty píčo, mámka. Pecka párek, tady sníh. Tam nějaký skovaný patník, ty Ty vole. krávo, a my bez a to jste našli schválně takovouhle cestu? Ne, to prostě takováhle navigace. Nás tam vede. Co zase? Jeďme za něho. Co? Už máš zase k tobě stejská seti. Tak jo. Hej, Masek.